A tady pozor, Craig Dolby. A Tomáš Enge ve své typické přilbě. Už se chystá, ano, vidíte, 85 vteřin. To je ten největší handicap, který tady můžete mít. Zároveň to znamená, to pozitivum na tom je to, že jezdci ani mechanici nemusí spěchat, protože vědí, že mají takovou lefůru času. A Tomáš Enge už je zpátky. Tomáš Enge jede v Silverstonu po 7 letech. Tome, tak ať to šlape na plné pecky. Za ním jde Pieter Schothorst. Je vidět, že je při chuti tento holandský závodník. Také nováček na této scéně i v tomto týmu i s tímto vozem. Typický zvuk Gaillarda. Pěkně, pěkně, pěkně. Počkáme si na první průjezd, abychom vám řekli rozdíly v časech. Pieter Schothorst. Ano, je to pátá pozice, ale to nebude za chvilku platit. Pieter je velice malý závodník. Tomáš, co máme dneska? Dneska je červenec. Tomáše čeká v září 40. Teď jsem to smontoval dokupy více slov najednou. A mladý nizozemec Pieter Schothorst je teprve 21-letý závodník, ale už má zkušenosti z různých Porsche Cupů a Formula Renault 2 litrová, Renault Sport Trophy samozřejmě také, kde jezdil Richo Gonda, takže je to pro něj takový krok do nového světa a já jsem velice rád, že Tomáš Enge potvrzuje to, co v něm je a jede velice rychle a ujíždí svému soupeři. Jenom musíme počkat na ten přímý, to přímé srovnání času. Zatím ho nemáme. Ho, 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 Tomáš Enge, jeho první průjezd 2.01.7. Jasně nejrychlejší ze všech jezdců okolo něj. Včetně Koma Ledogára, takže Tome, bravo, bravo, aby to vydrželo do konce. Tak pozor, Kom Ledogár, Filkin, Jakamán, Dakošta, ti všichni pojedou do boxu. Tomáš Enge má teďka na prvního ztrátu 71 vteřin. To vypadá velice dobře, dámy a pánové, to vypadá velice dobře pro Tomáše Engeho. Mohlo by se svým kolegou dostat až na samé čelo. 25 minut do konce. Tady je Tomáš Enge, tady je Tomáš Enge. Ztráta na Shona Balfa v minulém kole 15 vteřin. Říkal jsem, že jede o vteřinu rychleji. Podívejme se, jak jel to. Pozor! Teďka jel o 3 vteřiny rychleji Tomáš Enge, Sean Balf na druhém místě. Dívejte, jak jede, jak topí, jak jede absolutní hranu. Tomáš tady startoval mnohokrát v Silverstonu. Především ve Formuli 3000 a pak, jak jsem říkal, naposledy v roce 2009. S nádhernou, blízkou, kráskou, Lolou, Aston Martin, LMP1. Posádce se Štefanem Mikem a Janem Charouzem získali titul Le Mans Series. A ten rozdíl vidíte, tady už je 9 vteřin, časomíra byla pozadu. Režie to má ještě více online, než my tady v počítači. Ale co je hlavní, je to, že Tomáš jede naprosto skvěle, je při chuti. Opakuju, věřím tomu, že se objeví ve 24 hodinách Brna na sklonku sezóny. Poprvé v historii toho velkého světového Masarykova okruhu se tam pojede závod na 24 hodin. Jel se už na Slovakia Ringu, také v rámci stejné série 24 Hour Series, ale to bylo ve všední den, bylo to jenom cestovní vozy, to startovní pole nebylo moc plné, jakkoliv Miro Konopka a spol, že vyhráli samozřejmě další zářez do kariérní statistiky. Nicméně ta hlavní série vozu GT3, to je opravdu ram, pam, pam. A přeju moc Slovakia Ringu, aby se podařilo tento závod dostat i sem, mezi Dunajskou středu a Bratislavu. Nicméně zatím je jisté Brno v říjnu, v oktobri, poprvé 24 hodinovka a loni, jak jsem říkal, to bylo 12 hodin a dokonce nebylo jasné, kdo vyhraje. A na domácím hřišti vyhrála Scuderia Praha Iva Horna, bylo to skvělé, obrovské závodění. I když byla zima, chlad, tma, ale přejeme si, že bude hezké babí léto a nebude tam téměř mráz. Ale je to tradiční tečka za sezónou, i proto se to jmenuje epilog, takže
A Kom Ledogar sice udělal skvělý závod, ale ví dobře, že jeho kolega je pomalejší. Pozor, v minulém kole dokonce zajel 2.08, to bylo tím výletem, ano. Těmi kozími skoky mimo trať, takže... A je to ještě je důležité říct, že to je přesně pro Tomáše Engeho úplně dokonalé, protože oni spolu sice bojují, ale tím se zpomalují. A Sean Balfe si neví rady se svým značkovým kolegou, ale je to soupeř. Jsou to dva odlišné týmy. Garage 59, první vůz, Sean Balfe Motorsport, druhý vůz a za nimi liberecký rychlík Tomáš Enge. Liberecký rodák a rychlík, ale žije v Bavorsku u týmu Reiter Engineering, kde pracuje v mnoha funkcích. Ta nejhlavnější je samozřejmě coach a šéf tamní akademie pro začínající závodníky. Takže Tomáš má práce až na hlavu. A já jsem rád, že jsme společně tady s vámi skrze obrazovky Digisportu u jeho návratu za volant, protože liberecká platina září v Silversnu. 20 minut rovný a pokud se něco nestane, tak Tomáš Enge a Craig Dolby můžou zvítězit. A bylo by to stylové, krásné, skvělé, úžasné, protože jak jsem říkal, Silversnu Tomáš zažil jeden z největších zářezů své bohaté kariéry v roce 2009. Tady získal titul šampiona Le Mans Series, kdy Le Mans Series byla ve své nejsilnější době. Startovalo běžně 50 aut, LMP1, 2, GT, dvou kategorií. Zkrátka dobře, úžasné závody a česko-britský tým Aston Martin Racing tehdy získal titul a tady právě v Silversnu. A Tomáš Enge, ten je tak při chuti, jako už dlouho ne. A je fakt vtipné, že Sean Balfe si nedokáže poradit s Alexandrem Westem. Takže souboj Švédsko, Británie, Česko. Opět ten typický zvuk Tomáše Engeho a tady by to mohlo přijít na té dlouhé rovině před zatáčkou s tou. Tome, pojď. Nejlépe přes oba dva McLareny najednou. Ale pozor. Ne. Jsem rád, že Tomáš mě neslyší, protože potřeba je také rozvahy. Rozvahy a klidu. Má ještě čas. Má čas. A dívejte, Sean Balfe jede absolutní defenzívu. Tady se skutečně vyplatí počkat si, protože Sean Balfe samozřejmě je doma. Má tu své fanoušky, novináře, sponzory, partnery, rodinu. Tome, pozor, zase dne takhle ze široka, ať nedostaneš trest za to, že si až příliš mimo trať. A dívejte, ano, nesmíme zapomenout, Pieter Schothorst je čtvrtý a není daleko. Dívejte se na to! To je International GT Open, 13 závod na startu, ale do konce závodu 18 minut a tady máme čtyři bojující závodníky. Tome, pozor na to! Ale Pieter Schothorst také jezdí velice dobrá kola a díky tomu, že dva McLareny zátkují tuto láhev v Silverstoneu, dívejte, Sean Balfe, co to dělá, Tome, pojď na brzdách a je to tam. Skvěle, krásně, úžasně, tak jeden pomalý McLaren už je za Lombem. Pozor, Tome, pozor, ty byl široký, ale byl to záměr. Tam téměř se srazil s vedoucím McLarenem. Tak a jdeme dál, už 17 minut do konce a my tu máme opět skvělou závodnickou estrádu a opět vždycky říkám Československo, Slovensko, České. Tome, pozor, tady to je ošemetné, ale rozumím tomu, ne, je to závodník, nečeká, no jasně. Craig Dolby se neusmívá a že by a je to tam. Na neuvěřitelném místě před těmi úžasnými rychlými zatáčkami Beckett a Magots, aby to nebylo málo, Pieter Schothorst, mladý 21letý Nizozemec, ten také má šanci překonat oba McLareny, ale hlavní je, že Tomáš Enge vede 70-minutový závod International GT Open na Silversnu. Za půl vteřiny, Tome, bacha, tady by se měl mít úplně v pohodě. S Renaultem za volantem Martin Short, zase fakt veličina, který, ale zase jako gentleman driver, pozor, ovšem startoval třeba v Le Mans mnohokrát s prototypy,
a tak dále. A tak já se omlouvám, já jsem to neviděl přesně, díval jsem se výjimečně do laptopa na rozdíl a jako by se mi zdálo, že Tomáš snad ukázal z toho malého okénka zdvižený palec. To si mu to musím pustit se záznamu, to by bylo opravdu mazácké, ne frajerské, ale mazácké gesto, protože samozřejmě Tomáš se s Martinem Shortem velice dobře znají. Vontage, ale nevadí, drží a jede jako z praku. Stejně jako černožlutá vosa s Tomášem Engem za volantem. Tomáš letos oslaví 40. a to nic nemění na jeho dravosti. Samozřejmě tady je Craig Dolby. Jasně, Craig Dolby se usmívá. Je to jeho domácí závod a to je vždy velká radost mít úspěch. Craig Dolby 28 roků počela. Takže to je opravdu vždycky loterie. Samozřejmě si přejeme, aby toto Lambo projel jako zlaté v tomto závodě. A jsme v posledním kole, je to jasné, Tomáš Enge v minulém kole zase pod 2:02. A dívejte, druhé modernější Lambo, mladší Lambo, Huracán, jede daleko 5 vteřin za ním. Ano, Tomáš Enge už se řítí do prostoru startu a cíle. Teď je nejhlavnější ten cíl, ještě pár vlnobití na hrbolech Silverstonu. Nevadí, že Fabrizio Crestani stáhl 6/10, to už nehraje tu hlavní roli. Doufejme, že Lambo vydrží. Je to mimochodem zase i auto, se kterým Tomáš vyhrál thajský šampionát GT. To byl jeho úvazky v minulých letech, jezdil tyhle ty exotické série a byl tam obrovskou hvězdou, že jo, pro tamní fanoušky, byl to bývalý pilot Formule 1 týmu Prost. Tomáš odjel 3 velké ceny v roce 2001. A hned na poprvé v Monze mimochodem byl rychlejší a lepší než Fernando Alonso tehdy. Ale to už je historie, tady jsou samé nuly, ale hlavně je tu Lambo Gallardo s Tomášem Engem za volantem a vypadá to, že už nic nebrání a Tomáš mává! Mává i vám u televizoru, že Tomáš Enge a Craig Dolby vítězí 34 okruhů, se vešlo do 70 minut. A skvělý výsledek, to je obrovská radost, Craig Dolby. Jak by také ne, 28letý, čili o 11 let mladší závodí než Tomáš Enge. Tady Tomáš Biaggi, skoro jmenovec s Maxem Biaggim, skoro jenom proto, že Tomáš má ve své méně jenom jedno G a Massimiliano má Gčka dvě. Tak Tomáš Biaggi je také velice rád, takže dva Tomášové mají velký důvod k radosti, protože Tomáš Enge při návratu do závodění zajel úplně, jak to umí on, to znamená mazácky a extrémně rychle. A Tomáš alias Tomáš Biaggi, ten si díky druhému místu se svým kolegou Fabriciem Crestanim udržují a posilují první pozici v šampionátu. No tak jo, tak co tomu říkáte? Rád bych vás taky slyšel, protože mi se ten závod velice líbil a vždy jsem rád, když československé, slovensko-české barvy mají úspěchy na světových scénách. Dnes se tomu opět stalo díky Tomáši Engemu v britském týmu se speciálem Lamborghini Gallardo úpravy Reiter s britským kolegou Craigem Dolbym. Tomáš si to užívá, vidíte ta ruka ven, dveře do kořán, to je přesně Tomáš. Mimochodem, když tehdy v roce 2009 tady získali ten titul Le Mans Series, tak Tomáš Enge s tou nebetyčnou krasavicí Lola Aston Martin LMP1 dojížděl ten závod, který znamenal titul pro tuto trojici. Tak nezapomenu, také to najdete na YouTube. Tomáš dojel, přijížděl do depa, ještě v ulici boxu zastavil, otevřel ta dvířka nahoru prototypu LMP1, a jakmile se rozjel, tak to bylo to gesto, když ta křídla spadla dolů, takový symbolický jakoby odlet. Bylo to úžasné a my tady máme radost tady s Tomášem Engem. Tomáš Enge už čeká na volný plyn, velice volně ujíždí a jakkoliv samozřejmě je to šampionát, který není úplně top světový, ale jsou tu diváci, že Silverstone, tady se chodí na rande, na piknik, nejsou to 10 000, ale několik tisíc to určitě bude. A Tomáš vždy s fanoušky velice, velice skvěle komunikoval a tady je to jenom doklad,
to, že spousta jezdců sotva zamává třeba z okýnka, ale Tomáš okamžitě dveře do kořán a okamžitě velká mávačka. Tady ho máme, samozřejmě zase typický pan Enge, alias český, mimochodem také český pan Lemán pro jeho úspěchy na dráze Lasát. Asi počkejeme ještě na Tomášovu radost a pak se rozloučíme. Craig Dolby už volá Tomáše ven. Tak Tomáš, jak jsem říkal na začátku, typická jeho přilba v tom jeho působivém designu z jeho iniciály ET nebo TE, jak si to přejete. Tak bravo, bravo, Tomáš Enge v Silversnu, kde v roce 2009 získal titul šampiona Le Mans Series s Janem Charouzem a Štefanem Mikem. Tak Tomáš Enge po letech se vrací a vrací se, jak se sluší a patří. To znamená vítězně s Craigem Dolbym. Velká gratulace do Anglie, no a to je chvíle, kdy se můžeme rozloučit. Ještě fotky, samozřejmě radost také u Crestaniho a Biaggio. Dámy a pánové, popřeju vám krásnou letní sobotu třeba při Dunaji a budu se moc těšit na zítřek z Euro Formula Open a z International GT Open. Samozřejmě opět to bude naživo. Takže krásnou sobotu od Martina Strake.